Jsme pod Krkonošem, zkusíme Massachusetts. Konečně teplo, 30 ve stínu. Po mrazech minulý týden, tak uvidíme. Jsme tady s Peťou a s Lukášem. Kam si tady doušek. Pěkně, Míro. Hezky. Ještě byla tady jedna cesta. Hustě, Míro, pěkný, krása. Je to Massachusetts, jo, ty spárky. Bojoval tam někde? Na začátku hned. Život je nádherný! Hustě, Míro! Gratulace! Já se natáče tohleto. My nic nenatáčíme. My nic nenatáčíme. Pojď, Luky, pojď. Pěkný.